Internetem se teď šíří taky nějaký fenomén. V Čechách pivo musíš vypít, pokud byl si označen. Výzva, úkol jasný má, exnout pivo až do dna. Tuž i na mě klikl, který taky cip. Teď tu musím to pivo, chudák sama, pít. To je dobrý beat. Jako já 2 dny nejím, pod minutu to vypít zkoušám. Kurva, nezávidím těm českým dušám. Facebook nás teď ovlivňuje, Facebook nám teď diktuje a pak každý uživatel před kamerou šaškuje. Co už, zdržovat vás nebudu, do sebe to narubu.